Takže ahoj, já vás vítám u svého videa, zase jsem tam dala ty stejný, ten pečup, jak jsem tam poměla, jsem si tady přednost nechala. A já vám teda ukážu to ostatní, chtěla jsem si to zase postavovat a tady zase zničovat, takže takhle to ukážu, takže. Zajíček nějaký, jau, a já bych měl říkat, jau, říkám. A říkám jí teda tomu zajíčku, říkám zajíček se Jance, ne, říkám zajíček ho psálek. Tady to jsem se zdaž moc těšila, až to budu dělat. Takže to je nějaká opička, která brečí, ona má takové ty oči, já má tady na ní takový tříčka. Tříkačka, to jsou teda ty jako to brečení, tak já. Čekejte. Tady musím na ní dát ty tříkačky, nebo co to je. Takhle vypadá. Jakože brečí, to mám k tam, k té cukrárně, ona je tam nahoře, mám si jasný, takhle položila na tom. A tam k tam tý je taková, je, jako prostě, jsou krásy a tam je tady ta, jako tam pracuje. Takže tady to jako nějak brečí. To můžu sundat. Vím to zpátky. Pak je asi ten nějaký. Co to může být? Jestli to budete vědět, co to bude. Ale jestli to... No, co to je? Jestli to někdo bude vědět, tak co to je, tak napište do komentářů. To určitě budete vědět, co to je, protože já to vůbec nevím. A teda mu říkám Denis. Tady to už mám jako dvakrát, a to jako budu v nějakých videích použil, jako že jsou sestry. Tady to je asi taky nějaká víla. Tady má teda tak nějaký špitky. Tam je to taky měla ten dráček a špitky, jak jste viděli v tom prvním dílu. A to je nějaký motýlek a to je cínka, cínka, to je cínka. Tak tomu mám takovýhle děti. Takovýhle dvě. Tady to je kluk a to hlavně říkám Tom a tady to je holčička a to říkám Líza. Tady to je nějaká super hvězda. Nevím, jestli, já už ji mám dvakrát teda. A to je asi nějaká verka, jak myslíte určitě, nebo co to je. Celásko. Takže to je asi, nevím, co to bude, tak napište pak taky do komentářů, co se budete myslet. My jsem asi řekla, že to je veverka. A to je super hvězda a jmenuje se Katie. A pak máte taky nějaký motýlka. Jo, já nemám ještě dva. Tady tomu říkám, ten motýlek, to je taky asi nějaký zlej, jak jsem vám říkala v tom prvním. A to nevím, jestli co to je, no je to asi ten. Šer, vidíte, jak je taky super hvězda? A tomu ty budu říkat. To mám, nemám pomenovanou, ale mám už na jméno a budu jí říkat dvě. A to je poslední motýlek. To je taky super hvězda. A tomu říkám hopsálek, protože jako, nevím jestli to z hopsa, ale koukejte, dost jako dobrého psa. Tak, v příchozím díle vám ukážu pak tady ty věci, to zase tady budou tady ty pečupy, protože já to. Takže pa. A jestli budete vědět, jestli je tady to veverka, no to je tam to.
to. No tady to, ve velkém moc to je. Tak napište do komentáru, takže pa.